máme, přátelé, spoustu času, tak já vám teď ukážu to, co vás většinu zajímá, a to je ten bunkr, co máme tady na zahradě. Tak pojďte se na to podívat. Tak přátelé, jsme tady u bunkru z roku 1938 a samozřejmě, že tady nemůžu stát takhle, takže teď vám ukážu jedno kouzlo. No, to už je lepší, přátelé. Takže takhle, v takovéhle uniformě já tady provozuju vlastně muzeum. Tady to je vlastně uniforma z první republiky, což vlastně je i ten bunkr z roku 1938. A já vám tady půjdu ukázat, jak to vypadá vevnitř. Tak pojďte se mnou. Slyšíš mě, Hír? Ano. Raz, dva, tři, jo? Tak jedem, jo? Tak ahoj, přátelé, já vás vítám u dnešního netradičního dílu. Tentokrát se nacházíme před opevněním, je to lehké opevnění z roku 1938, který vlastně jste viděli v několika dílech, a toto opevnění vlastně já provozu jako muzeum. Takže dneska nahlédnete dovnitř, uvidíte vlastně, co všechno v tom opevnění bylo a vlastně k čemu to sloužilo, takže se všechno dneska dozvíte. Takže pojďme se podívat dovnitř. Tak zvu vás dál, pojďte se podívat. Takže my se teď nacházíme v lehkém opevnění, tady to je přesně vzor 37. Říkalo se tomu kdysi i Řopík. A Řopík se říkal z toho důvodu, že kdysi vlastně bylo nějaké ředitelství opevňovacích prací, což byla zkrátka Řop. A takhle vzniklo slovo vlastně ten Řopík. Takže některým bunkru nebo tady těm bunkru se říká i Řopík, což jste mohli někde slyšet. Není to Řepík jako zelenina, ale Řopík. A s tím, že vlastně tady ten Řopík byl vybudovaný 20. srpna roku 1938. Takže to přes 80 let, co to tady stojí. A tady ten bunkr teda má 80 cm silný obvodový stěny, takže ta odolnost je velká, všechno je to kvalitní železobeton. A byl teda budovaný pro 7 vojáků. Takže vlastně tady ty místnosti, co stojíme, tak to bylo pro 3 vojáky, v té další taky pro 3 a hned tady za mnou 7., který vlastně měl ten hlavní úkol, a to je, že se musel vhánět vzduch. A je to právě kvůli těm kulometům. Ty kulomety, když začnou střílet, tak vlastně ty splodiny z toho jsou jedovatý, takže aby se tady ty vojáci neudusili, takže on tady vytvořil jakýsi přetlak a tlak toho vzduchu tlačil vlastně ty splodiny nahoru do toho lapače splodin a odcházelo to z toho objektu ven. Byly tady 3 z toho důvodu, že vlastně jeden nabíjel, druhý střílel a třetí koukal do toho periskopu a navigoval vlastně toho střelce. A to si pak klidně ukážeme vzadu ten periskop a budeme se moct podívat ven. Já vám teda nebudu dneska ukázat úplně všechno, abyste měli důvod, co sem přijde za mnou podívat, a podívat se přímo sem dovnitř. A uvidíte to daleko víc. Takže my se můžeme podívat dál kousíček. Máme to jenom tak letecky. Tady vlastně máme ten ventilátor. To vám ukážu fakci, až se sem přijdete podívat. Tak a tady. Tady vlastně máme ten periskop. Takže když se tady vlastně člověk podívá ven, tak skrz zrcátka vlastně vidíme krásně ven. Takže až se sem vlastně přijdete podívat, tak se podíváte tady do periskopu. Podíváte se ven skrz strop. A uvidíte, jak vlastně už v té době, jak to měli vymakaný ty bunkry. No a tady vlastně tady v té místnosti je to samé, co je vepředu. Takže opět jsou tady kulomety. Tady ještě taková zajímavost, taková roura. Ale to si zase řekneme blíž, až se tam přijdete podívat. Takže teď jste viděli takovou leteckou jenom prohlídku. A my se teď pojďme podívat ven, protože venku máme ještě něco jak pro děti, tak pro dospělí. Pojďte se podívat, určitě se vám to bude líbit. Tak. Pojďte se podívat. Tak přátelé, tady máme střelnici. A ta je oblíbená nejen mezi dětma, ale i mezi dospělejma. Kdy manželky soutěžejí s manželama, kdo střílí líp. Nakonec to vychází tak, že většinou ty ženský střílejí líp. Takže tady si můžete krásně zastřílet. Míšo, ukaž nám, jak to střílí. Tak, brejle, kvůli bezpečnosti. Máme to vlastně airsoftové zbraně. A takovýmhle způsobem vlastně, když... Jo, vidíte, že Míšovi to docela pálí. Jo, takže takhle si můžete přijít vyzkoušet a můžete si vyzkoušet vlastně střílet jak s AK-47, tak tady máme MP40, takže myslím si, že o odpoledne je postaráno. Samozřejmě, že tamhle
potom kousíte vedle bunkru pečeme i buřtíky, takže se můžete těšit i na buřtíky od mistra Málka a od žáků, takže určitě se přijete někdy podívat. Když mrknete na moje stránky, je to přímo pod videem, tak tam vlastně uvidíte, kde se nacházíme přesně a můžete se sem udělat výlet. Samozřejmě, že posádka bunkru byla ve větším, nejenom já, takže tady mám i dalšího vojína, takže vždycky tady uvidíte těch vojáků daleko více. Tak pojďte se ještě mrknout na to, kde nás přesně najdete. Takže když se tady vlastně podíváte, tak my stojíme přímo na cyklostezce, která vlastně vede z Ústí do Děčína. Je to vlastně známá cyklostezka, kterou dojedete až do Německa.